OK. Grega Stoplane je v pohodě, s tím nemám problém. Možná by mě malinko vyděsil Marksman, uznávám, ale... A jestli bude support, tak pojedem cooldownovej build, to je jasný. Pět ráno už by to mělo jet. Tak asi v pět ráno začíná nová sezóna. Jsem zvědavý, kolik magorů ty vole si třeba nastavuje budíka kvůli tomu. Já věřím, že takový lidi fakt jsou, jako. My jsme měli spolužáka, který si nastavoval budíka, aby si mohl zahrát lolko před školou. Nevím, třeba to děláte taky, jo, třeba jste vole jídí, ale... A on to měl, myslím, kvůli tomu, že mu rodiče nenechávali úplně volnou ruku a věděl, že když si přivstane, aby si zahrál, takže mu jako na to nikdo neřekne, protože všichni budou buď spát, nebo jim to bude jako jedno ráno. Se nepotřebuju nastavovat budíka, už 4 dny nemůžu usnout před 5 ráno. No tak to by si přesně měl nastavit budíka. To je nejideálnější jít spát v 5 a nastavit si budíka třeba vole na 11 nebo na 10. Uvidíš, jak druhý den krásně usneš o půlnoci. A potřebuju spát aspoň 8 až 9 hodin. No tak v tom případě teda jako, ale si ten režim nikdy neotočí. Ten se otočí tak, že jeden den vstaneš nekomfortně dřív a půjdeš si dřív lehnout, tak se otáčí režim jako. A pak jsou jako velký jetlagy, který se jako moc otočit nedají. Třeba jako já jsem si užíval život v LA, protože jako úplně plnými doušky, protože jsem se prostě budil v 6:30 a nešlo to. Jako otočit se to úplně kompletně prostě jako nezvládneš tak rychle. Takže než jsem zvládl spát aspoň do 8, tak už jsem letěl zpátky. Ale jako prostě fakt odbyla 9:10, já jsem si připravil jak důchodce v tom LA, všichni jako party a tohle a ty vole, 9:30 a já už byl takový jakože, no kluci, vidím to na jedno kubíčko. Hej, dobrý, pomalu, pomalu, Snakesy. On super jako vončo. Se staví na Graga se na to plane, by the way, tam se staví nějaký pseudotank build, že jsi AP tank, možná dokonce s kapkou se začíná. Jo, tam se staví kapka, ty vole, do něčeho. Rod of Ages, určitě. Kapka Rod of Ages možná oboje, co? Tak to teda nevím. Rod of Ages ne? A co teda jako mytický item? Hele, a rozplánovali jsme jeden, jdeme tomu poměrně dost retro stream. Pokud to klapne, jak si můžete těšit na parádní věc. Bax a Herdin. Jestli je Bax a Herdin pro tebe největší nostalgie, tak jsi zoomer a ten stream nepochopíš. Já mluvím o opravdovém retro stream. Pro lidi, kteří už jsou kurva starý. Hodně starý. Který si pamatujou úplný začátky League of Legends scény u nás. Vím, že to ocení fakt málo lidí, ale myslím si, že vy, co tady budete a budete si to pamatovat, tak to budete mít jako velký zážitek. Ale víc vám zatím neřeknu, protože všechno domlouváme a chystáme, ale... Co mám teda stavit místo Rod of Ages? Mně se líbí Rod of Ages s kapkou, teda jako nápad, který tady padl. Mauricio! Ludens? Na Ludens ti sere bílej tesák, kámo. Ludens není žádný terno. Já pojedu ten Rod of Ages, mě se to opravdu líbí. To byl dobrý nápad, ať už to kolnul kdokoliv. Akorát si počkám asi, prodáme jednu. Dáme Rod of Ages a dáme normálně Archangel Stuff. Pojedem takovej ten build, kdy máš neustále jako máňu. Proč ne Frozen? Jaký Frozen? Jako ten CSKář? Nebo co s Frozenem? Jestli máš na mysli Frozen Heart, tak Frozen Heart koupit jako první nákup do AP champů podle mě nezní jako úplně nejlepší. Interest approach, to není tak dobrý. Vyžeš ty krv. Kam šel ty vole ten Tito? Fuck you Tito, kumbak. Pochybuju, že Teemo šel roamovat ty vole. What? Ne, mě se zachytil pupek ty vole po Vánocích tady o Miniona. Jsem nějak přibral balinko. Oh, fuck. Půl roku a jedeme dál. Kdo ví, co nás ještě čeká? Ty docela vyskakuješ, mrňous. Škoda. Peter, že jsem měl se napít předem. Já jsem chtěl ten jeden kill, abych měl rovnou do pages, ale s tímhletím se naprosto spokojím. S tímhletím jsem asi v pohodě. A jsem teďka tu kapku nejspíš. Píš se hodně Everfrost, protože holocrash kvěčku, na to seru. To flexka, vole. Stavím staty a staty je do pages. To já musím říct teda, že ten Grag jasně poměrně baví, je to taková prostě klikačka.
Tak, myslíte, že tady budu mít kamoše? Vypadá to, že Tito tady byl sám tentokrát. Já hrával starou Road of Ages na Maokai nebo Nautila na to plane, to byla sranda. Jako já to tady asi budu frýzovat do nekonečna a ten týpek vole s tím týmem prostě někde counter junglí nebo co dělá, nevím. Konec frýzování v Čechách. Ty nelázdituj to, já tě vidím, ty kulišáku. Zadere, ty vole, pohodička. Akorát teď mi tady možná vyběhne ten, vole, talon. Jsem to nestihl, viď, na ten plátek. Hele, můžu koupit buď to celý item, což vlastně přemýšlím, jestli je to tak moc dobrý teďka rašnout celou tu Archangel, ale tak mě se nad tím nechce přemýšlet. Teď koupíme, to je jedno, co se nějak využije. Až pro nás na víkend zase něco připraveného. To já byste si nějak rychle zvykli. Jo, ty jsi si zvyknul. Že děláme furt nějaký ty komoditní výzvy, hele, zatím nechci nic slivovat. Já ani nevím jak, já myslím, že ne, že o víkendu budu hrát solo queue, jako bude nová sezóna, tak dokud mě to bude bavit, tak budu tryhardit. To mám tam někam portit, nebo co tam vyvádíte, vy šulini? A vůbec mám vzít cooldownový nebo penetrační boty, když se na to jak koukám? Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Přeju hodně LP do nové season menší než 3. Parádička, tak já musím do báze teď bohužel. Protože ten Tito bude pušovat hlava ne hlava. Takže toho draka asi nemáme. A bašta fidly prostě. A bašta fidly, rozumíš? Odvolám týma stoplinky. Tak ať to někdo brání. Jo, my prohráváme tak moc, že máme... Ne, oni prohrávají tak moc, že mají bounties. Tady seš ty svině. Happy hour incoming! Ty vole, jak hraju? Hehehehe, moje stakáčky. Ještě nějaký jsem získal, naportíme zpátky. Dvě hodinky, kdyby náhodou se to posralo, tak hodinky vždycky pomůžou. Portíme na top lane, ještě jsem dostal level z toho, vole. To je, že mi ta houba ale dává damage. Tam zkusím navolkovat možná k drakovi. Když můj tým toho draka veme, asi se beru ty tier 2, pokud teď nikdo nemá v plánu bránit, tak to je přesně moment, kdy já útočím. Je mi líto, pupendos. Bo se poněkud blbě proti tomu hraje teďka. Je pravda, že mám 500 AP s tou botkou a nemám ani za play damage, teda respektive nemám magi, takže na to nakonec tak zlý asi nebude. Kosmík. Není už to trochu overkill? Shadowflame nezní úplně špatně, ale vzhledem k tomu, že mám opravdu nastakovaný ten magi, tak tam asi jako fakt musím poslat a... Safrlote, on to přeskočil, nemáš zlomenou nohu ani, vole. Parkour za 5 odběratel. To nevím, jestli skáčeš úplně nejlíp. Že ti to stalo znovu, vole. Ja. To ani nebylo potřeba možná. Tvoje, já jak tu double kliknu, vždycky omylem.
super. Kámo, proč to nehraju furt? To je absolutně fantastický tenhle champion. To prostě nedá zabít, furt máš vole cooldowny, furt máš co dělat. Do rangeáků se to dá hrát v pohodě, protože máš pouk. Do mýlíček vole vyhráváš, protože jsi prostě fucking Gragas. To je jeden z těch lepších picků na top lane, který mám rád. A vždycky, když dostanu autofill na top lane, tak na něj zapomenu. Jsem rád, že jsem si to mohl zahrát. Děkuji, stray do kolotoči. Kolik žaludků má kráva a jak se jmenují? Strašně moc, to nevím. Nevím, a k čemu používá tolik žaludků? No tak na trávení. Na výrobu mléka asi. A mohl byste vyjmenovat planety sluneční soustavy? Ježišmarja. No, Měsíc, Mars, Pluto, Saturn. Co je tam ještě? Slunce.